Krásné nedělní odpoledne, dámy a pánové. Je mi ctí vás přivítat u příležitosti oslav výročí 70 let Základní umělecké školy Ořechov s pobočkou v Modřicích a odloučeným pracovištěm v Syrovicích. Máme radost, že nám zatím přeje počasí a tak jsme mohli událost zahájit průvodem za slavnostní hudby našeho školního orchestru Taškaříci spolu s bývalými žáky školy a ořechovskou chasou. Než se přesuneme k oslavám do kulturního centra Ořechov, kde sídlí také naše škola, čeká nás jedinečná podívaná, která měla v Ořechově velice dlouhou tradici. Královničky, králky, králenky jsou jedním z nejbohatších obřadních zvyků. Jejich nejpřesnější obraz nám zachovala Lucie Bakešová, rozená Vanklová, která byla sběratelkou lidových písní a tanců. Byla to rodačka z Blanska, ale provdala se za místního řídícího učitele Františka Xavera Bakeše. Královničky jsou starý obřad ještě předkřesťanského původu, který má význam až náboženský. Obřad se tančil v časech svatodušních svátků či Velikonoc, vázán byl však spíše k letnímu slunovratu, protože obřad byl vítáním jara. Díky manželům Františku Xaverovi a Lucii Bakešovým měli královničky ustálený pořad o 11 číslech a jejich provádění se stalo chloupou téměř každého kraje na Moravě. Poprvé byly uvedeny v život 15.7.1888 právě zde v Ořechově, působišti Bakešových, u příležitosti místní výstavy. Proto se jim říká ořechovské královničky, na rozdíl od troubských, které mají odlišné tance i písně. Záhy se ořechovské královničky rozšířily do celé Moravy, byly k vidění na různých soutěžích a slavnostech. V roce 1889 vznikly hudební úpravy královniček. František Xaver Bakeš je upravil v harmonizaci pro klavír, Karel Kovařovic je upravil pro ženský pěvecký sbor a J.L. Sáchar je vydal rovněž pro klavír. Skladatel Leoš Janáček plánoval královničky realizovat jako velikou skladbu o 7 číslech pro zpěvy a orchestr již před rokem 89. Nakonec však tento plán neuskutečnil, pravděpodobně proto, že texty byly příliš hrubé. Cítil však povinnost je upravit alespoň do klavírní podoby, která nakonec vznikla jako čtvrtá verze hudebních úprav královniček. V realizaci však dlouhou dobu vyhrávaly právě průvody Bakešovi a Kovařicovi. My dnes budeme svědky provedení Janáčkových královniček žákyněmi pěvecké třídy paní učitelky Veroniky Jurníčkové ve spolupráci s tanečním souborem paní Markéty Dudíkové za klavírního doprovodu paní učitelky Jany Máslové. Uslyšíme písně Neseme, neseme májíček, Vyletěl sokol, Máme králku chromou, Hajsa, hajsa, má králenko, hajsa, Co to ten král za královnu dostal a vrby se nám zelenají. Příjemnou zábavu. Thank you.
řadit. Thank you.
Srdečně přivítat na druhém dnu oslav 70. výročí založení základní umělecké školy zde v Ořechově, v kulturním centru.
Je mi velkou ctí a radostí přivítat vzácné hosti, poděkovat jim za trvalou podporu, přízeň, spolupráci a vlídnou tvář, kterých se škole dostávalo jak v letech minulých, tak i současných. Velmi si ji vážíme a je nám v poslání a společenském zadání, kterým je umělecké vzdělávání a výchova našich žáků, velikou oporou. Současně i rádi předáme pozornosti, které nám vyrobila chráněná dílna v Růžovém sadu, naši přátelé a dobří sousedé v kulturním centru zde v Ořechově. Vítám pana starostu obce Ořechov Tomáše Dudíka. Pana místostarostu obce Ořechov Pavla Svištíka. Bývalou starostku obce Ořechov paní Lenku Krčmerovou. Macíčka, viděli jsme se tady ano. Mám velikou radost, že naše pozvání přijat pan farář Jakotík. Naštěstí si dneska už zatančit. Přišla za námi paní Kubíková do Hrabiše, do Řekovských divadelníků. Ještě někteří hosté přijdou, ale začínáme o něco dřív, takže budeme se snažit být operativní. V roce 2022 slaví naše škola 70 let od svého vzniku. Je potřebné i příjemné se ohlédnout zpět. Velmi nesnadným je popsat a obsáhnout vše, co bylo pro vznik a činnost školy zásadní, utvářelo a měnilo její tvář do dnešní podoby. Úvodní slovo je krátkým nahlédnutím do její historie i současnosti, poděkováním za přízeň. Dne 1. září 1951 byla v Ořechově otevřena pobočka hudební školy Jaroslava Kvapila v Brně. Vedením byl pověřen Rudolf Zavadil starší, který zde i vyučoval. Díky jeho velikému úsilí a organizačním schopnostem byla koncem téhož roku v Ořechově zřízena samostatná hudební škola, která se stala nedílnou součástí kulturního dění v obci. Své pobočky otevřela škola i 1. září 1952 ve Střelicích a v Modřicích. Postupně se výuka rozšířila a zřídily se detašované třídy v Želešicích, Radosticích, Sokolnicích, Troubsku, Silůvkách, Syrovicích a Sobotovicích. Pan ředitel Rudolf Zavadil starší byl zakladatelem a po dobu svého působení dirigentem jak smíšeného, tak i ženského pěveckého sboru a orchestru Osvětové besedy. Byl všestranný muzikant s bohatou instrumentační a kompoziční praxí při úpravách skladeb různých žánrů pro každé nastrojové obsazení vládl úžasnou pohotovostí, nápaditostí a citlivostí.
jméno a osobnost ředitele Rudolfa Zavadila staršího, jakožto vynikajícího pedagoga a veselého člověka, zůstává v povědomí lidí dodnes. Od září roku 1961 byly hudební školy přejmenovány na Lidové školy umění. Po odchodu Rudolfa Zavadila staršího byl k 1. září 1973 jmenován ředitelem školy Mojmír Klein, první absolvent a učitel školy. V roce 1986 byl zřízen nový obor literárně dramatický s loutkářským oddělením. Od roku 1981 vzniká opět dechový soubor školy, který vede učitel Alois Zouhar. V roce 1993 škola v Ořechově a v Modřicích otevřela taneční obor. Rozhodnutí ministerstva školství v roce 1990 byly Lidové školy umění přejmenovány na základní umělecké školy. 1. lednu 1996 byla ředitelkou školy jmenována Barbara Křemenáková. Škola byla převedena na právní subjekt. Po dobu její rodičovské dovolené byl jmenován v roce 1996 do funkce ředitele školy Rudolf Zavadil mladší, profesor z brněnské konzervatoře, zahájil vnitřní reformu školy, úpravy učeben budovy v Ořechově Tikovicích. Zlepšilo se vnitřní estetické prostředí a byla provedena částečná oprava budovy v Modřicích. 1. únoru 1997 dochází k rozšíření výuky obor výtvarný, jak v Ořechově, tak i v Modřicích. V roce 1998 byl Rudolf Zavadil mladší v Modřicích založil smíšený pěvecký sbor. Za svou práci a kulturní přínos byl oceněn čestným občanstvím města Modřice. Byl nejen vynikající ředitel a pedagog brněnské konzervatoře, organizátor, ale i skvělý klavírista, improvizátor, hudební skladatel, aranžér, dirigent a moudrý člověk. Rudolf Zavadil mladší odchází v roce 1998, ale se školou i nadále intenzivně spolupracoval. Zpět do funkce ředitelky školy nastupuje Barbara Křemenáková. Škola uskutečnila nespočet koncertů, vystoupení a prezentací všech čtyř uměleckých oborů. Vznikl dechový orchestr Bobrava a Big Band pod vedením Jaroslava Hadrady, složený z žáků Ořechovské, Modřické a Ivančické zušky. Dále při škole působil od roku 2000 do roku 2008 jazzový orchestr The Young Pekáč pod pedagogickým vedením Mojmíra Bártka, solisty orchestru Gustava Broma. Dále dětský soubor Sluníčka, plétnový soubor Monocero z Kláry Zavadilové, pod vedením Pavla Rosendorfa vystupuje kytarový soubor Gitartet, klarinetové kvarteto, klarteto a další. Jazzové kombo vede pan učitel Milan Kašuba. Významně se zapojoval do kulturního dění smyčcový soubor, který vedl Štěpán Švestka. V roce 2003-2004 byly částečně opraveny vnitřní prostory budovy školy v Modřicích na Benešově 268. V roce 2005 byla otevřena pobočka na odloučeném pracovišti v Syrovicích, kde se vyučují předměty hudebního oboru. V listopadu roku 2008 byla otevřena díky významné podpoře zastupitelstva a vedení města Modřice, pana starosty inženýra Josefa Šišky a paní místostarostky Hany Chydíkové, nově zrekonstruovaná budova ZUŠ na ulici Benešova 271. Získali jsme s tím potřebné prostory, všechny obory mají své vlastní zázemí a je zde i vybudován skvělý koncertní sál. V plánu obce Ořechov pro rok 2009 bylo školu přestěhovat do budovy bývalé speciální školy na Komenského ulici 4.
bylo nutné vnitřní prostory opravit a přizpůsobit specifickým podmínkám výuky uměleckých oborů. Za velkého úsilí vedení obce, pana starosty Josefa Brabence a pana místostarosty Tomáše Dudíka vzniklo z této budovy kulturní centrum obce. Byly vytvořeny výborné podmínky nejen pro činnost a zázemí naší školy, ale prostory získali také ořechovští divadelníci, obecní knihovna, chráněná dílna v Růžovém sadu, Maminky s dětmi a další spolky obce Ořechov. Naše škola se do nových prostor přestěhovala v srpnu 2010. Na pracovní místo ředitele základní umělecké školy byl s účinností od 1.8.2012 jmenován Petr Křivánek. Zuška začala vyučovat podle školního vzdělávacího programu s názvem Škola hrou, tancem, malbou a přednesem. V souladu s jeho vizí a zaměřením na souborovou a kolektivní hru podporujeme a rozvíjíme myšlenku spolupráce jak mezioborové, tak mimoškolní. Pravidelnými se staly trojkoncerty se základními uměleckými školami z Žilochovic a Pohořelic. Vznikl školní orchestr Sluňákov, komorní pěvecký soubor Moře, věchová kapela Taškařici, orchestr učitelů a žáků Minimem. Spolupráce se spolkem rodičů a přátel školy při předsedkyni Irenou Pšenčkovou se projevuje v mnoha oblastech činnosti školy. Konec školního roku 2013-2014 byl pro nás významný oslavou a vzdáním díku spojeného s pojmenováním ulice v Ořechově na Zavadilovu, po zakládajícím řediteli školy panu Rudolfu Zavadilovi starším a řediteli školy panu profesorovi Rudolfu Zavadilovi mladším k jeho nedožitým 80. narozeninám. Byla navázána spolupráce s rakouskou hudební školou Zoe nad Moravou. Z významných aktivit školy v roce 2015 uveďme účast naší školy na akci, která svým významem zcela jistě přesahuje pomyslnou hranici působiště školy. Díky partnerství s rakouskou hudební školou jsme dostali nabídku k účasti a hudebnímu příspěvku při slavnostní akci setkání tři zemí, kdy jsme jako reprezentanti České republiky měli možnost přímo v Ohenau vystoupit při příležitosti výročí 20 let vstupu Rakouska do Evropské unie. Město bylo pověřeno organizací této vrcholné akce jako pomyslný střed rozšířené unie se společnými hranicemi České a Slovenské republiky. Byli přítomní vzácní hosté dlouholetý spolkový kancléř dr. Franz Vranický, tehdejší eurokomisář Franz Fischler, velvyslanec České republiky ve Vídni pan Jan Sechter, velvyslanec Slovenské republiky Juraj Machač, jejich protějšek v Praze i Bratislavě. Celé natáčení, celé setkání natáčela rakouská televize. Na výsost povznášející pocit nastal, když byli hosté v sále vyzváni, aby povstali a v podání naší a rakouské hudební školy zazněla óda na radost Ludvíka van Beethovena jako oficiální hymna Evropské unie. Následující školní roky byly naplněny stálou prezentací školy na veřejnosti, spoluprací se samosprávami, nejen v místech vzdělávání, soutěžemi MŠMT, soutěžními přehlídkami s předním umístěním žáků, které spolu utvářely hlavní účel a poslání školy. Stali jsme se opakovaně organizátory krajských kol národní soutěže základních uměleckých škol. V roce 2018 jsme opět díky významné podpoře a trvalé přísní města Modřice, jeho zastupitelů a vedení města uskutečnili v době hlavních prázdnin generální opravu fasády, budovy, zateplení, izolace na Benešově 268. Školní rok 2018-2019 byl významný oslavami 100. výročí samostatného československého státu.
z podstaty našeho poslání jsme se chtěli tím, co je nám nejbližší, to je zaměřením na umělecké vzdělávání, připojit k důstojné oslavě staleb vzniku naší slávnosti. Byli jsme osloveni vedením města Modřice ke spoluúčasti při slavnostním zasazení lípy, kde vystoupil náš školní dechový orchestr s českou slávní hymnou. Dále proběhly v Modřicích i v Ořechově oslavě stého výročí založení Československa koncerty učitelů Republika. Patřili svým významem a pojetí k těm, na které se nezapomíná. V finále školního roku patřilo třetímu ročníku celostátního happeningu základních uměleckých škol ve veřejném prostoru Open hospodu za školu, kde byl na upraveném prostoru před obecní hospodou v Ořechově kombinovaný program všech našich čtyř oborů. Podařilo se nám zde oživit významnou ořechovskou tradici vzácné obřadní tance ořechovské královničky, které jste slyšeli před začátkem našeho koncertu. Děkujeme vedení obce Ořechov panu starostovi Tomáši Dudíkovi a panu místostarostovi Pavlu Sluštíkovi za pomoc s organizací a trvalou podporu, kterých si velmi vážíme. Celá novou zkušeností bylo období pandemie od pololetí školního roku 2019-2020 do zmírnění protiepidemických opatření v březnu 2022. Pro celou společnost, a tedy i pro školství, jako její nedílnou součást, se stalo následující dvouleté období obrovskou výzvou. Chtěl bych i zde vyjádřit poděkování všem rodičům, kteří podporovali své děti při online výuce. Hledali jsme společné cesty, jak překlenout období, které nemělo pevné časové vymezení. Vznikaly domácí audio a videonahrávky, ze kterých na nás vždy dýchl pocit sounáležitosti a vztahu mezi žákem a učitelem, na které nám velmi záleží. A mohu s velkou dávkou pokory a úcty konstatovat, že jsme toto složité období společně překonali. Jako vždy platí, že vše špatné je i k něčemu dobré. V tomto případě pozitivu vidím ve zdokonalení v IT dovednostech jak na straně žáků, tak i na straně nás, učitelů uměleckých předmětů. Bez nadsázky lze říci, že jsme si nedokázali ještě v nedávné minulosti vůbec představit, že by šlo umělecký předmět vyučovat přes obrazovky či telefony. Základní umělecká škola Ořechov jako součást uměleckého školství navazuje na vše pozitivní, co ji zanechali její předchůdci. Reflektuje požadavky na výchovu a vzdělávání svých žáků, tvořivá činnost dění napomáhá trvalému propojování smyslových okruhů. Svým zaměřením na tvořivou a emocionální součást osobnosti žáků plní významnou přidanou hodnotu ke komplexnímu a dlouhodobému procesu jejich výchovy a vzdělávání. Utváří klíčové kompetence, kterými jsou vědomosti, dovednosti a postoje, jako základ pro budoucí uplatnění v praktickém, profesním i osobním životě a připravuje žáky k dalšímu uměleckému nebo pedagogickému studiu či do úrovně poučených amatérů, který se stává umění celoživotním koníčkem a zálibou. Společenská poptávka po uměleckém vzdělávání neklesá, spíše naopak. Domnívám se, že je to důkaz jeho kvality a též tradičních kulturních hodnot, kterých jsme jako národ nositelé a na které můžeme být i v širokém evropském srovnání hrdí. Dovolte mi popřát škole do dalších let vše dobré. Nelze určovat pořadí toho, co ovlivňuje zásadně její činnost. Je to velmi subjektivní. Kvalitní pedagogové a ostatní zaměstnanci školy jsou zárukou toho, že naše škola bude i nadále místem radostného setkávání s žáky i vámi navzájem. Místem, kam jste případně chodili i vy, nyní chodí vaše děti, vnuci, rádi zvědomí, že se zde poznávají a učí se tomu, co sice nejde uchopit, koupit, nespadne samo do klína, ale o to je to vzácnější z
substance neoddělitelná od našeho bytí, která činí náš život krásnější. Děkuji za pozornost. Dobrý den, děkujeme panu řediteli za úvodní řeč a shrnutí významných milníků historie naší školy. Dámy a pánové, milí rodiče, žáci, přátelé naší školy, milí hosté. Dovolte mi, abych vás i já přivítala na prvním koncertě u příležitosti oslav výročí 70. základní umělecké školy Ořechov. Jsme moc rádi, že jste se za námi zavítali a svou diváckou a posluchačskou účastí pomyslně přesedli rukou naší škole. Hned na začátku vás moc poprosím, abyste vypnuli své mobilní telefony a sál případně opuštěli pouze při potlesku. Děkuji. Tento koncert je věnován Rudolfu Zavadilovi staršímu, který byl zakladatel naší školy, a jeho synovi Rudolfu Zavadilovi mladšímu, který zde působil pár let jako zastupující ředitel, avšak za tu krátkou dobu stihl školu pozvednout o hodně vyšší úroveň. Oba pánové se hojně podíleli na rozkvětu hudebního a kulturního života nejenom zde v Ořechově. Dovolím si familiérně po vzoru potomků a přátel pánu Zavadilu říci, že by snad stréci měli radost, kdyby viděli, jak jsme se tu dnes všichni sešli a že už slavíme takové krásné jubileum. Koncert nám zahájí školní orchestr Taškařníci pod vedením pana Františka Kříže s mořickou hudbou pana Rudolfa Zavadila mladšího, kterou složilo pro Mořické Václavské hody. A poté uslyšíme Včelku Máju Karla Svobody. Příjemný poslech. Thank you.
představí naše kvárteto, neboli klávinetové kvárteto. Zahrají nám tři písně, Rondo Žána Josefa Moré, Bělý Tejner, Skota Čaplina a Nebe na zemi Jaroslava Ježuka. Následně se nám představí učitelé naší školy s písněmi Svořechova a Okulí, které upravil Rudolf Zavadil Navší. Písně budou Kořechovští na Kolíčci a Vestřelické Lé. Písně z okolí Ořechova upravené Rudolfem Zavadilem Starším, Okolo Léna, Hájku Háječku a ten Vojnické zámek uslyšíme v podání tří šumařů ze Syrovic, bývalých žáků pana Rudolfa Zavadila Staršího. Thank you.
Máte texty ještě od ořechovských písniček. Kdo je zná, tak prosím, zpívejte hodně na hlas. A kdo je nezná, zpívejte ještě víc. Děkuji. Thank you.
Nyní nám zaspívá Michaela Kvardová a učitelé Veronika Jurníčková a Pavel Rosendorf, text Pavla Cmírala, zhudebněný právě Rudolfem Zavadilem mladším. Zpěv doprovodí paní učitelka Jana Máslová. Píseň se jmenuje Pojď k nám. Poté uslyšíme píseň Rudolfa Zavadila a Františka Navary Skřivánek zpívá. Tato píseň se stala ikonickou pro židlochovický dětský sbor, který zvolil podle této písně i svůj název – Skřivánek. Skřivánčím hlasem nám zaspívá náš pěvecký sbor Moře a na flétny zahrají Amálie Coufalová, Aneška Kozlová a Karel Nováček. Pojď k nám, kdo nesí ven bubát a štarvá.
Další písně na dnešním repertoáru odehraje miniband ve spolupráci s žákyněmi zpěveckého oddělení Terezou Píckovou, Agátou Kratochvílovou, Elenou Studenou, Alžbětou Varechovou, Terezou Šteflovou, Eliškou Škorpíkovou a Michaelou Kvardovou. Zpěvačky se vystřídají u písní z dílny Rudolfa Zavadila mladšího. Zazní písně Čarovné zrcadlo a Holubičko, holubičko v aranži Miroslava Hanáka a Jany Máslové. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, zemlí a princezna pravá.
koncert ořechovských oslav 70 let základní umělecké školy se chýlí ke konci. Děkujeme vám, že jste zde pobyli a budeme rádi, když zavítáte i na další dva koncerty, které se odehrají zhruba v 16.30 a 18 hodin. Mezi koncerty bude krátká pauza, během ní můžete nahlédnout do učebny výtvarné výchovy, která je hnedka vpravo za vstupem do naší školy a můžete se podívat, jak tam tvoří žáci výtvarného oboru, nebo se můžete vyfotografovat u naší tabule, kde máme nakreslené ořechovské kroje. Na závěr uslyšíme moderní písně opět v podání našeho minibandu. Ten doprovodí zpěvačku Michaelu Kvardovou u dvou písní Rudolfa Zavadila mladšího. Jejich text napsala Alžběta Grecová, dcera pana Zavadila mladšího a naše milá kolegyně. Písně se jmenují Soumrak a Setkání. Poté uslyšíme Cirkus Humberto Karla Svobody v aranži paní učitelky Jany Máslové. Dále zazní známá bondovka Skyfall od Adele Atkins a Paula Epwortha, otextovaná v českém jazyce opět Alžbětou Grecovou. Na závěr nás čeká několik písní od kapely Queen v aranži Jany Máslové. Hezký poslech a nashledanou u dalších koncertů nebo na nějaké další akci základní umělecké školy.